nevidím tak daleko. Takže Andrea před vámi obdrží diplom a věcnou cenu od města Blanska. Včera druhé místo, dneska vítězství, rozhodně nejrychlejší čas. 4.16.44 Ivaně Hrdličkové, Silvie Kín a André Plaché nemáme. Potlesk pro dámy z dnešní Boskovické. Jiří Partl byl ještě na 24,5 kilometru na druhém místě, nakonec ho tedy dokázal o necelé dvě minuty předběhnout Roman Košťák. 3.34.01. No, neohrožil v tom svém putování moravským ultramaratonem a jeho 25. ročníkem je Daniel Orálek, 3.19.29. Ceny jsou předány, diplomy rovněž a váš potlesk odmění ještě jednou Daniela Orálka, Romana Košťáka a Jiřího Partla.